Přátelé, rád bych vás pozval na září do Církve bez hranic. Během celého měsíce budeme mluvit o uctívání Boha. Pokud chceme uctit nějakého člověka, tak je to o slově pochvály, o dárku, o něčem hezkém, co pro někoho uděláme. Jak ale můžeme uctívat Boha? Náboženství z uctívání Boha udělalo něco, co s ním má nic společného. Známe to z různých náboženství, jako je judaismus, islám a tak dále, kde lidi uctívají Boha různými pohyby, přinášejí oběti, ale uctívání Ježíše, uctívání křesťanského Boha je o lásce, je o vztahu. Během celého měsíce budeme mluvit o tom, jakým způsobem můžeme uctívat Boha a co uctívání pro nás znamená. Pokud vás toto téma zajímá, přijďte na jednu z našich bohoslužeb, která je buď v 10 hodin ráno nebo v 16 hodin odpoledne na stejné adrese na Liše 12 na Praze 4.